že jo, pára, horko, aby mě to netrefilo, ale dobrý, tady je zase teploučko. Je škoda, že se sem nevejdeme všichni se ohřát. Kluci, odkud jste přijeli, je to Valmez, řekli jsme to správně? Ano, ano, Valašské Bedřiči. Kluci, vy jste jenom fandové, nebo na dráze něco děláte jinýho, kromě opečovávání tohodle krásného stroje? Tak my jsme